do oválku. Ohlanec. Kdo bude pokřtěný, by mohl jít takhle dopředu už. Tím se trošku uvolní místo. Martin to má nějaký špinavý. Uvolní místo. Tak. Nebudu dělat. Ještě dva budou, že? Už se blížej, bacha. Tohle jsi měl zvládat. Teď pojďte sem třeba někde zatím. Tak. Bude natáčet. Takže ještě jednou vítejte na slavnostním dětským shromáždění. A než se do toho pustíme, já bych rád řekl pár slov. Možná by se mohli začít představením. Křtít bude spolu se mnou Tomáš Urych, druhý pastor sboru. A věčec. A mimochodem bratranec Ivana, Ivana Skřítka, David Vondrák a Radim Hladík. Ten má největší podporu, to je já bych chtěl, než se do toho pustíme, přečíst jeden krásný příběh ze Skutků 8. kapitoly. Pánův anděl promluvil k Filipovi a řekl mu: vstaň a jdi na jich k cestě, která sestupuje z Jeruzaléma do Gázy. Ta cesta je pustá. I vstal a šel. A hle, muž z Etiopie, eunuch, dvořák Kandaky etiopské královny, který byl správcem celého jejího pokladu, se přijel poklonit Bohu do Jeruzaléma a nyní se vracel. Duch řekl, seděl na svém voze a četl proroka Izajáše. Duch řekl Filipovi, přistup a připoj se k tomuto vozu. To je samo o sobě úžasný, že tady byl Filip, ke kterému Bůh promluvil a položil mu na srdce, aby vlastně šel a tomu Etiopanovi zvěstoval evangelium. To je krásný, že se našli lidi, kteří zvěstovali těm třem, který dneska stojí evangelium. A jim patří díky za to, že se nechali vést Duchem Svatým. Já si vzpomínám ve svém vlastním životě, že mi Bůh nestačilo nějak, aby mi poslal jednoho, já jsem byl nějaký pomalejší. Takže jich dokonce bylo víc. A všechno se to pak složilo krásně. Takže díky Bohu za to, že Bůh vám různými způsoby promlouval. Radíme Davide a Ivane, že tady dneska takhle můžete stát. A v tomhle příběhu vlastně on mu přeskočím kousek. A je psáno, že Filip otevřel svá ústa a zvěstoval mu Ježíše. A když pokračovali v cestě, přišli k jakési vodě. Eunuch řekl, hle voda, co brání, abych byl pokřtěn. Filip řekl, jestliže věříš z celého svého srdce, je to dovoleno. Odpověděl, věřím, že Ježíš Kristus je syn Boží. Rozkázal zastavit vůz a oba, Filip i eunuch, přestoupili do vody a Filip ho pokřtil. Když vystoupili z vody, pánův duch uchopil Filipa, eunuch ho již nespatřil, ale pokračoval ve své cestě a radoval se. Tak to je krásný příběh. Filip zvěstoval Etiopanovi evangelium, on mu uvěřil a říká, hle voda, co brání, abych byl pokřtěn. On mu říká, jestliže věříš z celého srdce, je to dovoleno. Věříte z celého srdce, že Ježíš Kristus je syn Boží? Ano. Tak je to dovoleno. Dneska jsem říkal v kázání, že kdo je v Kristu, je nové stvoření a že tím křtem to nekončí, že to je jenom začátek. Vlastně křest je takový pohřeb toho starého člověka a dneska vlastně bude ten starý život se vším, co k němu patřilo, pohřbem. A když stanete z vody, tak vstanete k novému životu. Proto je takový pěkný symbol. Máte to bílé tričko. A chci vám jenom říct, že tím nekončí, že ta cesta pokračuje, že to je začátek cesty s Pánem Ježíšem Kristem. A vám všichni přejeme, abyste po ní šli vytrvalé. A co nejméně popítnutími, ale bílý trička symbolizuje i to, že nám byly opuštěny nejen všechny hříchy předtím, než jsme se nechali pustit, ale i potom.
A pak vždycky, když člověk k němu přijde, tak, tak může vědět, že je mu odpuštěno. A Ježíš řekl, nikdo nevyrve, nikdo vás nevyrve z otcovy ruky. Budeme směle přistupovat k trůnu milosti života. Tak to bylo slovo chlapa. A my, kdybychom se snadou pak zmizeli, tak nás uchvátil duchek Filipa. Nás nehledejte. Tak jo. Půjdeme na to. To je jeden po druhým a ještě to, Tomáš pak se vás zeptá takový jako vyznání, který odpovíte. A... Ne, já se budu ptát vlastně na to, máš vás pokřtíš. Hodil se nás. To máme domluvený. Vleze sem jako muž a vyjdu jako princezna. Moje stvoření. A teď začíná nová kapitola. Život šampiona. Nějaký další zájemce ještě.